Jak už bylo řečeno, já tady teď budu chvilku uvádět na pravou míru. Moje jméno je Kristýna Krejčová. Já jsem tady si všimla publikace o problémech v oblasti chování, vydané nakladatelstvím Wolters Kluwer, za které jsou v podstatě zodpovědní pan doktor Mertin a paní doktorka Krejčová, tak v případě, že by ta publikace se vám líbila a měli jste ji nebo pořídili jste si ji, tak bych jenom chtěla uvést na pravou míru, že tato paní doktorka Krejčová nejsem já, jedná se o Lenku Krejčovou, pracují na Filozofické fakultě Karlovy univerzity. Já jsem oproti tomu Kristýna Krejčová. Jak tedy vidíte, pracuji na Vysoké škole ekonomické. Ačkoliv by se to mohlo jevit poměrně odtažité té dnešní problematice, vůbec celá ta instituce, tak já pracuji na katedře, která se zabývá vzděláváním budoucích učitelů a vyučuji tam pedagogickou psychologii. Tak to je důvod, proč jsem se tady přes nejrůznější kontakty odstla já. A proč právě v této problematice? Protože já jsem před nástupem do této instituce pracovala v pedagogicko-psychologické poradně. A pedagogicko-psychologické poradny jsou také jedním z poměrně podstatných orgánů, které se věnují kariérovému poradenství. Moje zadání na dnešní konferenci, na dnešní příspěvek spočívalo v tom, že bych měla shrnout takové důležité teoretické studie zabývající se přístupem rodičů k volbě povolání dítěte. Tak jsem si několik těch studií vybrala. Vybrala jsem si, myslím, dobře a až dnes flexibilně z programu zjišťuji, že jsem si vybrala i studie paní doktorky Drahoňovské, která, myslím, sedí tady mezi námi. Sedí tady mezi námi, jim to zdravím, jsem ráda, že ji poznávám osobně. Tudíž myslím, že ona vám v odpoledním workshopu ty své informace bude asi zprostředkovávat výrazně detailněji a podrobněji, takže to její práci tak jako spíše profrčím. A posílila bych tu druhou složku mého dnešního projevu, která se měla týkat toho, jakým způsobem k volbě povolání přistupují pedagogicko-psychologické poradny a jakým způsobem vlastně i do toho se promítají ti rodiče, protože jsou to právě oni, kdo vlastně dítě na vyšetření do pedagogicko-psychologické poradny přicházejí, kdo tam dítě objednávají a kdo si přichází proti odpovědi. A já bych to celé chtěla tak jako uvést do kontaktu, do textu s těmi výzkumnými studiemi. Takže do pedagogicko-psychologické poradny přicházejí tedy žáci devátých škol výlučně na žádost rodičů. Nemůže se stát, že by je škola mohla poslat, aniž vlastně rodiče by si toho třeba byli vědomi nebo to chtěli, výlučně na žádost rodičů, aby docházelo vlastně k ověření jejich předpokladů, jejich kompetencí a jejich zájmu také a aby to všechno se vlastně dalo do takového ideálního průniku s nabídkou vzdělávání třeba v tom daném okrese, případně kraji, případně kam až ten žák či student je ochoten dojíždět. V rámci toho vlastně dochází k diagnostice jednak intelektu. Probíhá intelektové vyšetření. Inteligence jako taková je taková velmi jako těžce uchopitelná jednotka. Já si někdy říkám, když tam tak v té poradně dlouze hovoříme s rodiči o tom, co vlastně tomu dítěti vyšlo v tom IQ testu, na ty rodiče to samozřejmě doléhá, že by bylo dobré vlastně nejdřív si vyjasnit, co to ta inteligence je. A že by bylo dobré také, aby si vlastně psychologové mezi sebou konečně vyjasnili, co to ta inteligence je, protože názor na to není zcela jednoznačný a stále se modifikuje vlastně od vzniku moderních inteligenčních testů na začátku 20. století. Já osobně zastávám v tomto pohled pana profesora Feuersteina, který se celoživotně věnoval metodám vlastně zdokonalujícím tu inteligenci a který je velkým pedagogickým optimistou a říká, že limity učení nejsou známé ani dané. Takže řekla bych, že i v rámci toho kariérového poradenství s tím pojmem inteligence zacházíme velmi opatrně a citlivě, abychom jenom na základě ní vlastně toho jedince neposlali nějak špatně tím vlakem, z kterého může přestoupit, ale ten přestup už je vždycky náročnější, než zvolit správnou cestu hned na začátku. Vypůjčila jsem si, řádně ocitovala tady z publikace paní doktorky a jejího kolegy. Velmi se mi líbila pro dané účely. Kromě toho samozřejmě probíhá nějaká diagnostika zájmu toho
a jeho schopností také v oblasti vlastně nejen obecné schopnosti, tedy inteligence, ale i jednotlivých školních dovedností. Potom vlastně my to v té poradně celé zpracujeme, dáme to dohromady se školními výsledky toho dítěte a přichází vlastně k pohovoru závěrečného rodič se svým dítětem a společně diskutujeme o možnostech dalšího vzdělávání. Přičem samozřejmě vycházíme z přání a zájmu toho dítěte, ale velmi výrazně do té situace vstupuje taky osobnost rodiče jako taková. Já bych tady jenom ráda v podstatě, proč se po volbě podílet na volbě povolání dítěte ze strany rodiče, jak vychází vlastně tady z již citované studie, ale i z našich vlastně pracovních zkušeností s rodiči a jejich dětmi. Tak ačkoliv rodiče se snaží v naprosté většině, jak ukáže následující graf, výsledků již citované studie, podporovat a následovat zájem dítěte. Faktem je, že jejich vlastní zájmy a přání dětí bývají často zkreslena tím, že nejsou dobře informovány o té struktuře vzdělávací nabídky, co vlastně jim můžou školy v jejich regionu nabídnout, co konkrétně v té dané škole vlastně by oni se svými schopnostmi mohli třeba si vybrat za studijní program, čemu by se mohli věnovat. Nedostatečná sebereflexe s tou se setkáváme taky. Řekla bych, že nejčastěji ve smyslu podceňování vlastních schopností. Nikoli ze strany rodičů, ale ze strany těch dětí. Celkově vyplývá to zřejmě i z charakteristiky toho vývojového období dospívání, velmi rozkolísaných emocí a problematického sebenáhledu, kdy vlastně ti mladí lidé, děti mladí lidé, obvykle nenahlížejí úplně zcela adekvátně na svoje vlastní předpoklady a bývají velmi překvapeni. Výsledky vlastních inteligenčních testů většinou bývají překvapeni v tom smyslu, že čekají, že ten test dopadl výrazně, výrazně hůř. Takže výrazně podhodnocují často svoje předpoklady a volí si, řekla bych, zbytečně nízké cíle. Také proto, že často nemají úplně jasné představy o tom, k čemu by chtěli dospět, protože je rozdíl volba konkrétní střední školy nebo učebního oboru a potom volba celkově vlastně té profesní orientace. Jak vidíte, jak už jsem řekla, jak už jsem odkazovala na tuto tabulku, tak tendence rodičů vlastně umožnit dětem rozhodovat o své vlastní volbě je značná. Tento velmi zajímavý výzkum vlastně kombinoval názory dětí i názory rodičů a jak vidíte, tak i rodiče jsou přesvědčeni, že o volbě školy by měl rozhodovat především žák. Stejně tak to vyplývá i z našich poradenských zkušeností, jen velmi málo, kdy jsou ty tendence ve zjevném rozporu, v takovém, který by i ten rodič prezentoval před námi jako poradci. A většinou se jedná o to, že ta vlastně primární volba toho dítěte je tím rodičem podporována, případně citlivě usměrnována podle jeho vlastních zkušeností. Vyplývá z našich zkušeností, že nejvíce informací, vlastně, které zprostředkovávají rodiče žákům a studentům o světě práce, vyplývá konkrétně z jejich vlastních zkušeností, z jejich vlastního oboru. Samozřejmě z čeho jiného by měli ti rodiče čerpat, nebo proč by měli prezentovat jiné zkušenosti než svoje vlastní. Mimo jiné z toho důvodu, že tato tendence předávat zejména vlastní zkušenosti, zejména vlastní pohledy na svět práce a na volbu povolání, někdy vede k tomu, co se označuje jako teorie vlastně reprodukce té vzdělanosti, nebo teorie vlastně reprodukce toho zaměření, která vyšla například z výzkumu PISA v roce 2003, kdy se ukázalo, že děti gymnazistů výrazně častěji mají tendenci volit gymnázia, méně často volí učební obory a obráceně. Tento zde citovaný výzkum to úplně neprokazuje. Tady se ukazuje, že
stejně tak, jak jako o volbě povolání často diskutují úplné rodiny, tak se často to téma probírá i v rodinách, se stejnou frekvencí, pardon, probírá i v rodinách neúplných, i v rodinách méně vzdělených rodičů. Tento výzkum to neprokázal. V roce 2003 výzkum PISA, který jsem už citovala, naopak zjistil, že děti gymnazistů si častěji mají tendenci volit gymnázia. Děti z rodičů vyučených častěji volí učební obory. Naše zkušenost z poradny zjistila ještě jednu takovou zajímavou tendenci, že zejména v současné době vyrazí odklon od učebních oborů a i učitelé, rodiče, kteří jsou sami absolventi učebních oborů, velmi často si přejí, aby jejich děti studovaly obchodní akademie nebo nějaké školy zaměřené na veřejnosprávní činnost. V roce 2006 jsme byli informováni z kraje, že za celý předchozí rok v celém středočeském kraji byl pouze jeden uchazeč o učební obor tesař v celém středočeském kraji. Naproti tomu celá řada rodičů i dětí se vzdělávacími obtížemi ve školách s nižšími vlastně inteligenčními výsledky měla tendenci doporučovat svým dětem ty školy takzvaně kancelářského typu, to znamená třeba obchodní akademie nebo veřejnosprávní činnost. Tolik tedy naše zkušenost s nevzdělanostní reprodukci. Ukázalo se, že rodiče jsou velmi výrazným informačním zdrojem, co se týče informací o volbě povolání. Ukazují to jak studie naše, tak studie zahraniční, které dokonce hovoří o tom, že role poradce mimo jiné spočívá v tom, aby pronikl do těch složitých rodinných vztahů a pokusil se jako trochu nabourat někdy tu jakoby příliš těsnou názorovou závislost dítěte na rodiči, protože se ukazuje, že informace, které děti získávají od rodičů, jsou pro ně výrazně důležitější než ty, které získají třeba ze školy nebo které získají od poradců, ať už v pedagogicko-psychologických poradnách nebo v jiných institucích kariérového poradenství. Aniž si to často rodiče myslí, jsou pro děti velmi důležitým informačním zdrojem. Zajímavé je, že rodiče jsou i výrazně více určujícím informačním zdrojem než učitelé. Tato informace, krom toho, že se potvrdila v již citovaných výzkumech, potvrdila se také ve výzkumu, který se zaměřoval na nadané jedince a na to, jak oni si volí vlastně svoji životní dráhu. A zjišťovalo se, že i zde, i u těchto jedinců rodiče jsou výrazně nejmarkantnějším zdrojem vlastně informací, které podnítily ty jedince k výběru jejich vlastního zaměření. Přičemž se ukazovala i zajímavá vlastně genderová váženost v tom smyslu, že dívky byly výrazně více ovlivněny matkami než chlapci a chlapci výrazně více ovlivněny otci než dívky. V tomto výzkumu nadaných jedinců se ukázalo, že v poměrně slabší je role jak učitele základoškolského, tak učitele středoškolského. A vzešla z něj jedna taková, řekla bych, výrazně alarmující informace, že bychom očekávali, že u těch jedinců s méně vzdělanými rodiči učitelé budou fungovat jako takový kompenzátor těch nedostatečných třeba informací a příležitostí. Zde se ukázalo, že vlastně u učitelů, kteří učili žáky s méně vzdělanými rodiči, neměli na ně vyšší vliv oproti žákům s více vzdělávanými rodiči. Že i ti učitelé mají tendenci více rozvíjet žáky vlastně s vzdělanějšími rodiči. Mají vlastně podobný přístup jako vlastně ti vzdělanější rodiče, jsou jim asi rodiče tohoto druhu bližší, než ti méně vzdělanější. Takže ani ta vlastně očekávaná kompenzační funkce se na základě těchto výzkumných výsledků neprokázala. Já myslím, že z toho, co jsem tady chtěla z těch teoretických studií v rychlíku představit, jsem řekla, takže vám tímto popřeji příjemný zbytek dne a hodně zajímavých zkušeností z odpoledních workshopů. Tak, ještě jsem se chtěla zeptat, jestli jste zkoušeli dělat zjištění u vás na třeba na fakultě, jak to je s volbou studentů, proč si volí,
zvolili zrovna tento typ studia, jestli existují nějaká takováhle šetření, kdo tam byl tím faktorem? Ano. Obecná jako data neexistují, protože ona vysoká škola ekonomická je samozřejmě velmi široký pojem, ale mám ze svých soukromých sledování, jako soukromá dosud nepublikovaná, je spíše taková jako informace, než by se dalo hovořit o datech, proč si studenti vybírají konkrétně náš učitelský obor. Co je podnítilo k tomu, že se v rámci své hlavní specializace na nějaký jako ekonomický obor rozhodli vytvořit si taková ta zadní vrátka a stát se v budoucnu dost možná učiteli ekonomických předmětů. Opět ukazuje se, že se velmi často jedná o studenty z vlastně rodin učitelských. Nejde vždycky o učitele ekonomických předmětů, ale i třeba o speciální pedagogy. Skutečně se tam objevují zástupci dětí učitelských rodičů poměrně dost širokého spektra. A dokonce se objevují i studenti, kteří ačkoliv říkají, že jim rodiče vždycky říkali, že by bylo pěkné, kdyby byli učiteli. A oni se rozhodli, že se tou drahou ale nevydají, že půjdou studovat nějaký ekonomický obor na vysokou školu ekonomickou, tak zjistili, že jak to k tomu stejně zpětně nakonec nějak přitáhlo, což potvrzuje vlastně sílu vlivu těch rodičů. Druhá zajímavá informace, už jenom taková kuriozita, velice často v každé mé skupině studentů bývají zastoupeni táboroví vedoucí nebo vedoucí nejrůznějších turistických oddílů. To je jenom taková informace z praxe. Děkuji vám. Tak.